Brunnen eingestellt. Am Chef, Kubo! Hey, hey! Mach mal auf! Anno, Banne! Hilo, Richtlein! Hilo! Wo kommt was von dir? Was ist das denn? Tady máte tu polívku, Bohdo. Studený, Bohdo! Já jsem vám už pochopil. Co odmluváš, Bohdo? Ano, Bohdo. Jsi tady tady mysliveckej ples? A já nemám, co na klobo? No, co s tím uděláte? Jdem. Hrdí ho. No? Pokoč. Holky, pochladí. Ano. Klobouček, pane? Ano, pane. Zrcadlo. Ano. Fine. Ano, pane. Je to na zrcadlo. Ne, nenos to sem. To neříkej, ne. Tady se podívejte. Co to je za hanus? To jsou květiny, pane. Nejzácnější horské květiny. To se tak napadá. Je to jenom pátý měsíc v lednu. Co tak jako naše vás stojka vám začká? Ale pane... A pěkný pěkný. Ale pane, to je v Krakonošově. To je z Krakonošova. Zasit nich z Krakonošova. Zasit Německo. Ty. Ano, už jde. Tak, máka, nekolivu. Chci se někam schovat. Tak si zavrtí ho krtek! To je zároveň krtek! Co jsi to udělal? Jdu! Ty! Do mojí stojku chytává! Svého krtka pod drn dostává! Jdu, mojí novosti! Jdu to celé po naučení! Thank you.
Je to nechci